Zdravím vás, já se jmenuji Urza a přišel jsem se s váma pobavit o tématech, o kterých jste ve škole asi spíš neslyšeli. Co mě hodně těší je, kolik vás tady je a že jsem zjistil, že celá řada z vás sem přišla jako navíc, když nemusela, což mi dělá fakt radost. A já bych se vás rovnou na začátek chtěl zeptat, kdo z vás někdy slyšel slovo anarchokapitalismus? Nikdo to neslyšel a přesto jsem přišel tolik lidí si poslechnout, tak to mě zajímalo, co vás sem nalákalo. Takže, chci se vás zeptat, jakou si myslíte, že má v naší společnosti úlohu stát? Poví mi někdo? Souhlasím. Nějaký další návrhy? Okrádat. Souhlasím. A vy jste nikdy něco o anarchokapitalismu neslyšeli? Ne. To je super. Nějaký další názory? Že by to tady fungovalo, ne? Aby to tady fungovalo? Fajn. Dobře. Tak já vám povím do začátku, co to anarchokapitalismus je a potom si o tom můžeme povídat a uděláme to povídání hodně interaktivní a diskuzní, aby se odvíjelo spíš tak nějak tím směrem, kterým si budete přát. Já jsem tady minulý dvě hodiny si povídal s druhou půlkou školy nebo nějakýma jinýma třídama, nevím, kolik vás tady celkem je a předpokládám a doufám, že tahle ta diskuze se bude vypadat úplně jinak. Tak, anarchokapitalismus je myšlenkový směr, který je založený na respektu k vlastnickým právům, zejména pak sebevlastnictví, na svobodě a na takzvaném principu neagrese. Abych to tak nějak přiblížil, tak asi všichni se shodneme na tom, a pokud se někdo neshodne, tak hned se hlašte a opravujte mě. Shodneme se na tom, že když si někdo v klidu žije svůj život a nikomu neubližuje, takže asi není v pořádku, aby tam někdo za ním chodil a diktoval mu, jakým způsobem to má dělat, případně ho nějakým způsobem okrádal a podobně. Na tomhle tom shodneme se, nebo je někdo, kdo si myslí, že to tak není? OK. Je to takový to, žij a nech žít, to mají všichni rádi. Když se to řekne takhle, tak každému se to přijde super. A jak to souvisí s anarchokapitalismem? Anarchokapitalisti si myslí přesně tohle, ale na rozdíl od drtivé většiny ostatních lidí, tam nedělají žádnou výjimku pro stát. Což znamená, že když si někde v klidu žiju a nikomu nic nedělám, tak ani stát by za mnou neměl chodit a diktovat mi, jak mám žít, co mám dělat a tak podobně. A tak by mi neměl brát to, co je moje. Tam jsem zaslechl dva názory, s kterými se celkem ztotožním, že jako to, co dělá stát, jeho úlohou je tady jako buzerovat lidi a okrádat je, což je vlastně přeložení těch věcí, které jsem říkal, že se dějou, že to není to žít a nech žít, že prostě si chci žít svůj život a když nikomu nic nedělám, tak stejně jsou nějaký zákony, který musím dodržovat, i kdybych jejich překročením nikomu neublížil. Než třeba sobě. A další názor tady byl, že stát je tady proto, aby to tady fungovalo. A já v ohledu tohohle toho souhlasím s tím, že stát poskytuje spoustu služeb, který potřebujeme a který využíváme. Co je stinnou stránkou té věci, že stát je zároveň monopolem v mnoha těch odvětvích, kde poskytuje služby a zakazuje ostatním subjektům, aby tam nezávisle na něm poskytovali služby. Příklad může být třeba vzdělávání. Stát má svoje státní školy a i když si chcete založit soukromou školu, tak musíte jít na ministerstvo a to vám to musí povolit. Dostanete glejt, že to můžete dělat, pokud to děláte tak, jak ministerstvo tvrdí, že se to má dělat. A když to chcete dělat... Přidám, že nejdřív musí jít na krajský úřad. Ano. A ten musí dát svoje
školení nebo zážitek. Děkuju. Nedělám vůbec nic. Ano. Jo. Já jsem to zjednodušil, ale máte samozřejmě pravdu. Je to mnohem složitější, než říkám. Každopádně ta poenta je, že strašně moc škol ministerstvo prostě zamítne a otevřít se ani nesmějí. No a něco podobného panuje i v ostatních oborech. No a potom stát často a jeho zástupci rádi tvrdí, no bez státu by ale nebyli vzdělaný lidi, bez státu by nebylo zdravotní péče a tak dále. A celý to vychází z toho, že stát si přivlastní nějaký odvětví, udělá si tam monopol a pak řekne, ha, potřebujete mě, protože nikdo jiný to tady nedělá. A jiná věc už je, že typicky ani nesmí. Protože když si třeba otevřu školu bez souhlasu ministerstva, která nemá nějakou akreditaci, tak si ji sice teoreticky jako otevřít smím, ale když mi tam potom rodiče dají školou povinný děti, tak ty děti si u mě, i když tam chodí, neplní povinnou školní docházku a tím pádem přijde sociálka a začne jim ty děti odebírat. Což je mimochodem taky dost hrozná věc. Představte si, kdyby třeba můj soused vychovával svoje dítě nějakým způsobem, který mě se nelíbí. Ne, že bych ho jako nějak týral nebo tak, ale prostě bych ho vychával tak, jak mně se to nelíbí. A já bych šel a ty dítě bych mu vzal. To je blbý, že jo? A asi nikdo by takovýhle krok nehájil. Přesto, když tu samou věc dělá stát a když sociálka bere děti lidem, ne lidem, který ty děti týrají, ale bere je lidem, že je třeba nevzdělává tak, jak si představují na ministerstvu, tak se řekne, no, to je potřeba prostě. A anarchokapitalisti říkají úplně stejně, jako je špatně, abych já vzal dítě sousedovi, tak je špatně, aby to udělal stát. A říkají úplně stejně, jako je špatně, abych já si za tuto přednášku teď od každého z vás vybral stovku, aniž bych vás se předtím zeptal, jestli mi ji chcete nebo nechcete dát, a jestli tady vůbec chcete nebo nechcete bejt, tak je špatně, když stát poskytne nějakou službu a pak si od všech vybere peníze bez toho, aby se jich ptali, jestli tu službu vůbec chtějí nebo jestli ji využili. A anarchokapitalisti odmítají stát jako instituci, která má monopol, a říkají, ty služby, které stát poskytuje, jsou většinou zapotřebí, ale chceme, aby je mohli poskytovat libovolně jedinci na volném trhu na bázi dobrovolnosti. Takže odmítáme stát jako monopol na násilí a mimo jiné i proto, že se to potom, když nějakou takovou instituci jako ustavíme, tak se to zvrhne v to, že to často dopadne jako prostě buzerace a okrádání. Což se můžeme třeba i podívat na různý obory, které byly státní třeba před rokem 89. Za komunistů vlastně stát dodával, že měl vlastně pod palcem úplně všechno. A viděli jsme, jak to nezvládal a jak prostě nebyl schopný dodávat jako auta, ledničky a pořádně ani jídlo, teda ne, že by tady jako lidi umírali hlady, ale prostě jako nějaký výběr nebo tak podobně. A potom všechny ty obory, které jsme jako privatizovali, tak víceméně fungují nějakým způsobem líp v tom smyslu, že je tam najednou jako větší výběr a že nějakým způsobem už se neřeší, jako že je nedostatek vajíček a že, ne, že došel prací prášek. A teď vlastně tady máme systém, kde tyhle ty věci jsou, no ale potom spousta třeba jako to zdravotnictví, vzdělávání a další zůstaly tomu státu a ty vypadají tak nějak pořád stejně. A vychází to z takové zajímavé myšlenky, že jsme zjistili, že organizace, která není schopná dodat lidem dostatečné množství toaletního papíru, což je úloha, která by neměla být zas tak strašně složitá, takže dokáže těm lidem dodat takové věci, jako je třeba vzdělání. Což se zdá, že asi výrazně těžší, jenom se to potom těžko měří. Takže se dá vlastně říct, že ten stát jako potřebujeme, aniž k tomu
jsou jakýkoliv důkazy. Tak. A já bych se vás chtěl zeptat. To, co jsem říkal. Doufám, že tady bude někdo, kdo s tím nesouhlasí, komu se to nelíbilo, kdo chce polemizovat a kdo si myslí třeba, že bez státu by to nefungovalo a kdo si myslí, že je potřeba, aby se tyhle ty věci děly. Případně, kdo si třeba myslí, že je v pořádku, aby stát, já nevím, vybíral daně a tak dále. Takže budu fakt rád, když mi k tomu cokoliv řeknete. Zejména budu rád, když to budou ty nesouhlasné věci, ale když už by teda nikdo neměl nesouhlasný, tak beru i nějaký souhlasný. No. Ale hlavně budu rád, když nebudete mlčet. Co myslíte? Je to blbost, ten stát to musí být. Jak věděte, že je to blbost, povím, to by byl se váš názor, ale každopádně ten stát to musí být. Je to blbost, je mnohem lepší než ticho. Že věta je to blbost, je daleko lepší než ticho. Díky. A teď můžeme se dostat k tomu, proč si to myslíte. Tak jsou určitě věci, které nerad dělám, jako třeba platit daně, DPH a podobně. Aha. Snažím se to jako být menší, jak jenom můžu, ale kdybych to nedělal, tak jak by to vypadalo? Ten stát mi poskytuje služby, jak jsi říkal, bez kterých by prostě nemohl fungovat. Když si zlomím nohu, tak si to samé nezahojím, protože mám na to strašně vzdělání ani prostředky. Ale vedu to jako prostě proti službu. Něco musím dělat, abych za to něco dostal. A kdyby nebyly prostě pravidla a zákony, tak jak by to vypadalo, kdyby se každý dělal, co chce. Myslím si, že směřujete dohromady dvě věci. Já nemluvím o tom, že bych si měl všechno udělat sám a že bych za služby neměl platit. No a používal se to v té argumentaci. Když jste říkal sám, že kdybyste bydlel někde sám, prostě nikomu byste neosvěžoval, nic byste nechtěl, tak člověk nedokáže žít sám prostě sám na sebe. Ale o tom já právě nemluvím. Já nemluvím o tom, že bych neměl využívat služby jiných lidí. A už vůbec nemluvím o tom, že bych je měl využívat a neplatit za ně. Mluvím ale o tom, že to využití a ta transakce by měly být dobrovolný. Když si zlomím nohu, tak si ji sám určitě nespravím. Že? Ale není jediná možnost ta, že budu muset povinně platit x procent splatu celý život donuceně proto, aby když si zlomím nohu, tak něco. Je přece i víc možností, jak můžu dojít ke spravení zlomení nohy. Za prvé, můžu si to pojištění platit dobrovolně. Jako ne v naší legislativě, říkám jako alternativu k tomu. Máme povinné zdravotní pojištění, které si platit musím, ale já můžu mít i dobrovolné zdravotní pojištění, které si platit můžu, a nemusím, a nikdo mě k tomu nebude nutit. A v takovém případě, když si ho platím a zlomím si tu nohu, tak v tom případě mi to pokryje to pojištění, který si platím dobrovolně. A kdybych si ho neplatil, což je podle mě nejmoc chytrý, jako já bych si určitě i bez státu platil zdravotní pojištění jako dobrovolně, tak kdybych si ho ale stejně nějak rozhodl neplatit, tak hold budu riskovat, že se mi nic nestane a když se mi něco stane, tak v takovém případě hold vysolím pár desítek tisíc za zlomenou nohu a když je nemám, tak si je musím půjčit a tak dále. Takže prostě to, co já říkám, není pojďme vylézt zpátky na stromy a žít do lesa, když se nám zlomí noha, tak si to přefáčujeme liánou prostě. To, co říkám, je nenuťme lidi k tomu, aby platili za služby, které třeba nevyužívají nebo chtějí zariskovat, že je využívat nebudou. A nebo si to prostě chtějí pořešit nějak jinak. Jo? Ono, i to, že si platíme nějaký povinný zdravotní pojištění, znamená, že si platíme nějaký konkrétní povinný jako standard, který je daný. A to taky není podle mě úplně dobrý, jakože nutit každému, že prostě přesně tohle je pro každého dobrý a všichni to musí mít stejný. Jo? Prostě. Pro někoho to může být jako víc závažný, pro někoho to může být méně závažný, někdo na tomhle poli spíš chce riskovat, někdo spíš nechce riskovat. A to, o čem já mluvím, není, aby si ty lidi nemohli platit pojištění a aby si spravovali nohy sami. Ale o tom, že není přece třeba státu, aby ty lidi nutil to platit, ne? Co je takhle? Třeba je s tím pojištěním, konkrétně s tím zdravotním. Mm-hmm. Ale to tak je, že prostě, když se to neplatí, tak to velmi to ušetří. V Americe bohužel je hodně nebezpečný hybrid zdravotnictví, který zahrnuje strašné regulace na straně druhé a nějakou dobrovolnost na straně jedné.
A rozhodně to není ten systém, který já bych obhajoval, protože si myslím, že to, co by mělo být cílem, je, aby to skutečně bylo na volném trhu. A to nejenom, to, nejenom, že je dobrovolnost pojištění, i když dobrovolnost pojištění přijde jako důležitá součást toho, ale zároveň si myslím, že celý ten systém by měl být tržní. Nejenom to, že si můžu zvolit, že se nepojistím. I když beru jako lepší možnost se nepojistit, neříkám to potom dělat, já bych to třeba nedělal, já bych se pojišťoval určitě. Ale mít tu možnost se nepojistit beru jako lepší, ale potom jako další věci, které se dějou v americkém zdravotnictví, už jako tak lepší nevidím. Tak, ale je to vlastně dobrá připomínka minimálně z toho pohledu, že se ukazuje, že když něco takového řeknu, tak to může pro hodně lidí znít tak, že úplně jako odmítám dělbu práce a odmítám jako civilizaci a to, aby lidi spolu uzavírali nějaký dobrovolný transakce a nějak mezi sebou fungovali, což neodmítám, jenom si myslím, že by k tomu neměli být nucený. Tak, nějaký další názor? Ano. Já nejsem úplně člověk, který by byl fandou demonstrací, protože mi nepřipadá rozumný někam přijít na náměstí a hulákat tam. Zase, já neodsuzuji lidi, kteří to dělají, prostě když to někdo dělá a dává mu to smysl, tak fajn. Mně je to velice nepříjemný, byl jsem se na několika demonstracích podívat, abych zjistil, že to fakt není pro mě. Ale snažím se v tomhletom, mám organizaci, která se jmenuje Svobodný přístav, pořádáme konference, točíme videa, děláme přednášky a spíš se snažíme s lidma diskutovat, otevírat debatu a vzdělávat, protože v tom vidím větší smysl než jako v demonstracích, což ale jako je tak, jak to mám já prostě. Má někdo nějaký dotaz, nesouhlas nebo cokoliv? Yes. Ano. Jako takhle osobně si myslím, že co se týče těch daní, tak asi by to mělo být dobrovolné, každý měl mít na výběr, jestli by to za co chce platit a za co ne, kde chce ušetřit a kde ne, ale zase jak by to vypadalo, kdyby si to daně neplatili vůbec, z čeho by se vzali peníze na silniční daně, nebo na silniční nároce a tak dále. Samozřejmě v momentě, kdy máme silnice jako veřejný statek, tak je potřeba ho nějak financovat. Ale já nemluvím jenom o tom, že by se jako neplatili daně, ale dál by z nebe padaly ty věci, které teď dělá stát. Ale úplně stejně jako si myslím, že by měly být v soukromých rukou, já nevím, zdravotnictví, školství a podobně, tak si myslím, že úplně stejně tak by soukromá měla být infrastruktura, doprava a další věci. Což znamená, že ono, zase na druhou stranu, když si to nějakým způsobem takhle spočítáte, tak oni taky třeba dálnice a podobně se na sebe můžou vydělat docela dobře jenom z těch, jako z mýta a z těch poplatků, protože když si vezmete, kolik lidí si koupí dálniční známku, tak když prodáte jako miliony dálničních známek ročně a utržíte za každou jako jednotky tisíc, tak to máte nějaký prostě jako miliardy, miliardy ročně na tom. No, takže ano. Kdybyste nemusel platit daně, platil byste? Kdybych nemusel, jako teď, kdyby mi... No, kdyby prostě bylo to dobrovolné platit daně, platil byste je? Počkejte, myslíte teďkon tady v tomhle státu? Ano. No, jasně, že ne. A odkud byste vzali peníze na veřejné? No to právě říkám. To je to, o čem mluvím. Veřejná služba je podle mě termín, který vymyslel stát proto, aby obhájil svoji existenci. Podle mě neexistuje nic jako veřejná služba. Všechno, co se, nebo může to tak samozřejmě nazvat, jako proti tomu jako nic nemám, ale všechno, co nazvete veřejnou službou, podle mě můžou poskytovat lidi v rámci trhu. A já bych neplatil daně, ale rozhodně bych platil za ty služby. Což znamená příklad zdravotní pojištění. Jsem proti tomu, abych ho platil povinně, ale platil bych se ho dobrovolně. Ale ne daň, ale to pojištění. Úplně stejně jako vzdělávání, nechci platit daně na to, aby tady stály státní školy. Ale samozřejmě nemám nic proti tomu dát své děti do školy a zaplatit za to školní. Jo? A takhle to můžu říct jako ve všech oborech. Takže nejsem proti tomu platit, ale jsem proti tomu, proti těm jako daním. A samozřejmě, kdyby současný stát udělal dobrovolný daně, tak je nikdo nebude platit.
ale všude, kde to funguje nějak trochu civilizovaně, kde dostáváte nějaké jako dobré služby a podobně, to funguje tak, že někdo poskytuje službu a lidi za ním chodí a platí mu za tu službu. A stát je jedinou výjimkou, který funguje tak, že vybírá daně a něco poskytuje. A tam vzniká obrovský problém, že potom není vazba mezi tím, co se platí a co se těm lidem dává. Když já poskytuju lidem nějakou službu, tak se musím snažit jí dělat co nejlíp, aby mi za ní lidi chtěli platit. Ale když já poskytuju nějakou službu a stejně dostávám peníze, úplně bez ohledu na to, jakou ta služba má kvalitu, protože jsem státní zaměstnanec a protože stejně dostanu ten tabulkový plat, bez ohledu na cokoliv, tak potom nemám moc jako chuť to dělat zrovna dobře. Nemluvě o tom, že to je jako jenom jeden problém, ale druhý problém je, že my potom nevíme, který ty služby jsou ty, který vlastně by vůbec ten stát jako měl poskytovat, protože nevíme, za co ty lidi vlastně chtějí. Že? Ono jedna věc je jako něco odhlasovat a zejména z cizích peněz a druhá věc je za to doopravdy zaplatit. A já jsem přesvědčený o tom, že všechny služby, které lidi doopravdy chtějí, tak jsou ochotní si za ně zaplatit. A v momentě, kdy není ochota za tu službu platit a prostě je nějaká služba, na kterou nevybereme a která se prostě nepokryje, tak to není něco, co by lidi prostě chtěli. Můžou jako říkat, že to chtějí, ale myslím si, že to, co lidi chtějí, nepoznáme z toho, co říkají, ale z toho, co dělají. A že za lidi mluví činy a ne slova. Jak? Můžu si jenom zeptat, jestli do toho ano. Vstupovat. Vstupujte. Ale dokážete si představit, že to je únosné finančně, jako pro rodinu platí si za všechny jasně. Služby, kdyby to bylo v soukromém sektoru? Mm-hmm. Tohle je strašně zajímavé. To je cena v mojí ruku a já bych teda, dejme tomu, měla nějaké to základní pojištění, tak to zdraví ještě bych brala. Jo? Jako já to neberu, jako, že bych si to nepojistila. Samozřejmě jsem to uvědomila a myslím si, že spousta lidí v zemi by bankovalo jinak. A teď je otázka, že by nebyl třeba zdravotní pojištění, pak tam necháme učit na té nemocnici, která má nějakou vrpska, to je úplně šílené, bylo to přestová. Jo, protože si řeknu, že si to někdo vypůjčí tak blbě, něho, prosím, já vám rád odpovím na všechno, ale vy jste začala jednou otázkou a teď přecházíte do druhý. Já vám rád odpovím na ně postupně, jenom kdybyste uzavřela tu první, která, nebo jestli už je uzavřená. Jo, finančně, jo, dobře. Dobrá, tu druhou si prosím pamatujte, já na ní 100% zapomenu a když ji za chvíli položíte, tak se o tom můžeme bavit. Tak, jestli je to finančně zvládnutelné. Taková otázka, kolik si myslíte, že nás stojí stát z toho, co vyprodukujeme, kolik z toho asi tak požere stát a kolik z toho zbyde nám? Zkuste střelit nějaké čísla. Kolik bere stát peněz? 20%. Kolik? 20, 40, 30. 70-80. No, tak je to 60-70. Když sečtete úplně všechno, jste nějaký vzdělaný kluk. No ne, když sečtete totiž úplně všechny daně, které odvádíte, a to i přímý a nepřímý a sociální. Když vezmete totiž, ono když se řekne, daň z příjmu 15%, jasný, tak se pohybujeme v nějakých těchto sazbách. DPHčko 21%, jasný, tak si říkáme dobrý, tak to jsou všechno taky ty sazby, které se pohybují někde. Nikdo tady neudělal jednu daň, která by byla 60%. Takže když se potom zeptáme, kolik jako daní odvedeme, tak každý vypálí něco takového toho typu, prostě jako 20-30%. S výjimkou na kolegy, který šel až na 80, to už je docela jako hodně. Ale ono, když tyhle ty daně všechny počítáte a že jich je hodně, ono platí jako. Máte sociální a zdravotní pojištění, který je reálně daň, protože to musíte platit. Potom to taky za vás ještě platí. Jako, platí to na jedné straně zaměstnanec, na druhé straně to platí zaměstnavatel. Potom máte tu daň z příjmu, to je dalších 15, pak máte DPH, to je 21. Samozřejmě to nemůžete jako matematicky sčítat, protože jsou to procenta, ale když to jako vypočtete, já to mám na svých stránkách, jako uděláte výpočet, tak ono se nedá říct jedno číslo, protože strašně moc závisí na tom, jestli pracujete, v jakém pracujete poměru, co za to pak utrácíte, protože spotřební daně jsou uvaleny na některý zboží velký, DPH má různé sazby, ale průměrně zaplatíte asi tak 2/3 toho, co vyděláte státu a třetina vám zůstává. Jinými slovy, s třetinou peněz, který vyprodukujete, si rozhodnete sami a o 2/3 za vás rozhodnou politici. Což znamená, že ta vaše rodina, o který mluvíte, by reálně měla 3x víc. Jako musela by si platit všechno, ale reálně by měla trojnásobek peněz. Můžu si to představit upřímně. Jako upřímně si myslím, že když do toho přispívají všichni a pár jedinců by to
práce tak fajn, že skvěla jsem na to. Nedokážu si představit situaci, že se v nějaké krizi opravdu jak tady to zdravotně, není to kůžené, protože mě někdo ještě jako vykrade a já nevím, co všechno, a asi všechno budu muset platit. Na hasiče to asi nemůžu spojit. Počkejte, počkejte, k tomu se dostaneme, jenom bych chtěl, já se k tomu dostanu, jenom prostě. Už to, že teď ta rodina třeba, řekněme, že máte rodinu, která by, řekněme, že ta rodina teď operuje třeba měsíčně z 30 tisíci, řekněme, jo? Tak pokud ta rodina teď operuje měsíčně z 30 tisíci, tak by mohla operovat třeba z 90, bez zdanění, jako. Což, jako, jo, tak je třeba si představit jako tohleto, jo? Že je tam, jako by ten obrovský rozpor. Nelze si to představit tak, že jako teď mám 30 tisíc a bez státu budu mít teda 40. Je třeba si představit, jako teď mám 30 tisíc a bez státu budu mít jako 90, prostě. To je jako první věc, kterou je třeba vzít úvahu. A druhá věc, všechny velký průsery, které se dějou, tak na ně vzniká pojištění. Zcela tržně prostě. Což znamená, že úplně stejně, jako máte zdravotní pojištění z tohoto důvodu, tak vy můžete mít i pojištění na požár, vy můžete mít pojištění na všechno. Což znamená, že on se vůbec nesmazává ten systém, že se hodně lidí skládá na to, když je jeden průser. Ale tenhle systém se nejmenuje stát, ten systém se jmenuje pojištění. A pojištění fungovalo dávno předtím, než fungoval stát, jenom se třeba tomu neříkalo úplně pojištění, ale byly takzvané třeba své pomocné spolky, které, když třeba nebylo sociální pojištění, tak to vypadalo tak, že třeba horníci měli svůj spolek, do kterého všichni přispívali prostě splatu, dobrovolně teda přispívali splatu, a když se pak někomu něco stalo, tak mu třeba zaopatřili rodinu nebo prostě něco takového. Čili jako tohle je princip pojištění a funguje tak, že vyplatíte každý měsíc, budete si platit prostě, já nevím, 2000 zdravotní, prostě 2000 na hasiče. Budou soukromé společnosti, každé to bude mít nějak nastavené. Když budu chtít lepší péči, jako, tak si zapadnu samozřejmě několika vlastně výš. Ano. A teď ano, přesně tak. A s tím, že ještě navíc, určitě, přesně z toho důvodu, abyste se nemusela zaobírat tím, že budete muset uzavírat jako 10 smluv a neustále je sledovat, tak určitě bude pro toho, kdo si to chce nastavit úplně nejlíp pro sebe, tahle ta možnost. Ale jsem si naprosto jistý, že na trhu bude poptávka po tom, aby někdo přišel s balíčkem. Což znamená, že bude firma, která přinese jako tady, zaplatíte jednu částku a za to máte pojištění zdravotnický, prostě na policii, hasiče, prostě a všechny takové věci. A ostatně je to stejný princip, jako máte třeba teď cestovní kancelář. Jo. Buď jdete na dovolenou a chcete si to vlastně všechno jako řešit sama a pak si musíte teda vyřešit dopravce, ubytování a všechno a postarat se. A nebo zaplatíte cestovce, dáte jim peníze, počkají vás na letiště, odvezou vás, přivezou. Tak stejný princip, buď si budete hledat nejlepší balíček, jaký chcete u hasičů, nejlepší u zdravotnictví a takhle, anebo bude firma, která řekne, tady nám zaplatíte tolik a my vám pořešíme ty smlouvy prostě. Jo. Čili ta věc je, že prostě místo toho, aby to bylo povinný a zdonucení, tak ty služby by mohly být poskytovaný dobrovolně, bez toho, aby vám ty peníze napřed vzali, ale vy byste si měla pak lepší možnost nastavit ty služby, přičemž ty, kdo poskytují ty služby, by pak měli motivaci se snažit je poskytovat dobře, na rozdíl od současného státu, který tu motivaci nemá, protože ty lidi, co poskytují ty služby, nejsou finančně nijak na to vázaný. Tady mám dva dotazy, tenhle je první. Je obrovský rozdíl v tom, a stát vás neokrade. Je obrovský rozdíl v tom, jestli budete něco dělat dobrovolně, anebo to budete dělat z donucení. Je to asi tak, jako kdyby vám nějaká žena vyprávěla o tom, že jí znásilnili a vy byste jí řekl, takže děláte to samý, když spíte doma s manželem. Je rozdíl, jestli je něco donuceného, anebo jestli je to dobrovolný. Není to to samý. Je to obrovský rozdíl. A je vážně něco jiného, jestli mi někdo řekne, tady vám nabízím službu a chci za ní 2000, 1000, 10 000, vemte nebo nechte bej, druhý řekne to samý a vy můžete si koupit jednu službu od dvou lidí, nebo se na to můžete vykašlat a neudělat to vůbec. A je rozdíl, když někdo řekne, tady máš službu nějaký kvality a ber nebo nech bej a ještě si do toho budu každý měsíc jako brát prachy. A to podle mě není to samý. Jako. Kdo by to neplatil? No, každý by si platil něco a něco ne, že jo? Ona by to nebyla jedna služba. Já bych si spoustu služeb státu platil a spoustu služeb státu bych si neplatil, že jo?
já nevím, třeba mě úplně jedno, že stát investuje něco do sportu, jako, ale zase jako zdravotní pojištění bych si platil. Takže jako zdravotní pojištění bych si platil, ale to, aby se tady konala olympiáda, to je mi ukradený. A samozřejmě jako jsou to dva příklady a takhle bych našel jako tisíce dalších, kde prostě něco mi dává smysl a něco mi nedává smysl. A každý z vás může mít nějaký svůj názor na to, co smysl dává a co ne, takže tím jako tady hlavně nechci říct, jako olympiáda je to špatný a zdraví to dobrý, ale prostě podle svých preferencí. Prosím vás, aby jsme to slyšeli, já hrozně nerad tohle to říkám a já ho neslyším, prosím, díky. Takže myslíte, že kdyby nebylo stát, tak máme více peněz jako větší příjem? Ano, protože stát s těma penězma hospodaří absolutně neefektivně. A navíc to, když máte tu centralizaci, tak ono to všechno něco stojí. Jako, i když pomineme jako vyšší korumpovatelnost státních úředníků než v soukromých firmách a tak podobně, tak tu máte pořád ten problém, že ty úředníci a celý ten úřední aparát něco stojí a celý to centrální řízení má prostě cenu, kterou teď musíte platit. V momentě, kdy se to děje tržně, decentralizovaně, tak neplatíte ten overhead. Já to zkusím postupně, další dotaz byl myslím tam. No já nevím, vy byste... A k čemu nám byla česká armáda? Já myslím, že za vašeho života k ničemu, za života našich rodičů k ničemu, za života našich prarodičů dala svoje armády, dala svoje vybavení nacistům. Já bych řekl, že za posledních 100 let asi k ničemu. Takže ano, takovouhle službu bych si neplatil. Jako. A teď ji tady jako máme a platíme za ní, protože je jako dobrý pocit, že tady je, protože přece tady je armáda. Ale jako zatím, jako za posledních 100 let, kdykoliv ta armáda byla potřeba, tak jako buď nebyla v situaci, kde by se dala použít, nebo nemohla nic dělat, protože byla stejně moc malá, a nebo posloužila nepříteli. Takže jako za posledních 100 let naše armáda, pokud vím, neudělala vůbec nic pro nás, krom toho, že nacistům poskytla svoji techniku. Což, aby si to nevzali osobně třeba diváci z řad vojáků a takhle. To není kritika těch vojáků, oni jednají z rozkazu. Ale když je ten stát takhle nastavený, tak prostě o takovouhle službu zájem nemám. A jako další dotaz byl tady. Já si myslím, že já souhlasím s daněma, protože ano. Bez daní by to prostě nešlo, i když se povinně nesouhlasím v té míře, jaké platíme. Ano. Ale myslím si, že kdyby všechny tyto věci třeba do soukromých subjektů, ano. Tak to ty soukromé subjekty můžou začít jako zneužívat a ti klienti by prostě neměli dost peněz na to si zaopatřit všechny služby, nebo by ty sazby byly tak vysoké, že by to prostě některé věci nešlo zaplatit. To je hrozně zajímavá připomínka. Já zopakuju váš názor, za první, aby to všichni slyšeli, a za druhé, aby se mi osouhlasili, že to chápu správně. Vy v podstatě říkáte, že se bojíte toho, že by soukromníci začali zneužívat toho, že nám poskytují ty služby a nemáme ten stát, který nám je poskytuje teď, a že by toho mohli začít zneužívat a třeba nám ty služby neposkytovat, nebo poskytovat špatně, nebo draze. Draze, dobře. Je hrozně zajímavý, že stát, který má monopol, tak tam se nebojíte zneužívání, dokonce i když ho vidíte a i když se děje a i když na ně narážíte jako dennodenně, a soukromníci, tak tam se toho bojíte. Ale když se podíváte třeba na to, že řešilo se v 90. jako v roce 80, 90 prostě, se řešilo co s potravinářstvím, jo? Jako naštěstí tady jako s distribucí potravin. Naštěstí tady převlád rozumný názor, nechme to trhu. Ale byly tady názory, přece nemůžeme nechat na trhu, aby se tady prodávalo jídlo, protože jídlo je strategická surovina a nikdo si neotevře prostě supermarket s jídlem, ale všichni si otevřou butiky, aby na tom bohatli. A musíme přece udělat základní státní síť prodejen s potravinama, protože ty soukromníci by nás mohli zneužívat. Rok 89-90. Přesně ten argument mimochodem. A nakonec se to naštěstí udělalo tak, jak se to udělalo, jenom protože se vidělo už někde ze západu, že to funguje. Ale vlastně, jak to, kdyby platil váš argument, tak proč nás teď nezneužívají prostě supermarkety s jídlem a máme jako hrozně moc jídla, který je hrozně jako levný, jako jasně, prodá se spousta junku, ale můžete si sehnat dost dobrýho jídla, přitom to mají celý v rukou soukromníci, kteří by mohli udělat to, čeho se bojíte, že by udělali. Ale oni to nedělají. A nedělají to proto, že si konkurujou.
A že kdyby začal prostě Lidl dělat to, čeho se bojíte, tak tam lidi přestanou chodit a nakoupí si místo toho v Tesku třeba. A když by se nějak dohodli, že to budou dělat, no tak přijde někdo jiný, kdo to dělat nebude. Ten volný trh má tu obrovskou výhodu v tom, že když někdo začne dělat to, že toho zneužívá, tak přijde někdo jiný, kdo vydělá na tom, že toho zneužívat nebude. Jinými slovy, tím, že se k těm zákazníkům chováte dobře, vyděláte. Což neplatí v případě státu, který má ten monopol a může se k zákazníkům chovat i blbě a oni mu nemají kam odejít. Takže v podstatě to, co jste vznesla za námitku, je velice dobrá námitka pro monopolní prostředí, ale zase toho obávat od státu a dokonce se to děje. Ale na volném trhu se tohle to víceméně jako neděje, pokud tam nejsou nějaký strašný regulace prostě. Tam se někdo hlásí, já nevím, byl ještě někdo předtím, kdo položil už ruku? Ne, tak sám omlouvám, ale prostě snažím se. Jak jste předtím říkal o té armádě, že byste si třeba platil nebo ne? Co? Armádu, to bojí někdo. Tohle to je strašně jakoby složitá otázka, protože bych musel vidět ten obraz té situace, na který se mě jako ptáte prostě, jo. No, čili mě zajímá, jakože kdyby někteří si platili jako pojištění jako armádu. Ano. A někteří ne, tak jak by se třeba něco stalo, armáda by přijela, tak by se každá ptala, a máte pojištění, tak na to. No, tak jako armáda, tak to, na co se teda ptáte, není spíš takhle, to, na co se ptáte, jsou jako ozbrojený chlapy, kteří mají jako možnost bojovat, ale není to asi úplně armáda. Je to spíš nějaká jako pořádková složka typu policie a takovou složku bych se určitě platil. Jinými slovy, jako asi bych neplatil někomu, kdo bude někde říkat, že má prostě nějaký pandury, který neumí nastartovat a který tady jsou, protože kdyby něco, tak se něco stane. Ale jestli se ptáte na to, jestli bych si platil někoho, kdo má nějaký ozbrojený lidi, který zakročí, když někdo začne páchat nějakou agresi, tak takovýho bych si určitě platil. Spíš typem pojištění, ale platil. Ano. No to by řídí, no jako stejně jako máte firmu, tak ta firma má nějaký svoje jako vedení, který ji řídí, takže jako máte prostě, já nevím, obchodní řetězce, tak to má nějaký vedení, který má nějaký oddělení a tam rozhodují prostě o tom, jak se to bude zásobovat a podobně, tak úplně stejně máte prostě nějakou firmu, která zase třeba vám řeší to, že když vám někdo ukradne auto, tak vyšle detektivy, který ho najdou. No tak tam někdo sedí, kdo bude mít na starosti to oddělení, přidělí jim ten váš případ a oni to budou udělat, že jo. Prostě nějaká jako business struktura té firmy, přičemž já nevím, jestli to bude jako řídit jeden člověk, nebo nějaký akcionáři, nebo nějaká rada, nebo jestli tam pak budou mít nějaký oddělení, prostě asi tak normálně, jako to bývá ve firmách, tak nějak porůznu, ale jako nic speciálního bych řekl. Ano? No a co by se stalo s těma lidmi, které teďka pracují pro stát? S lidmi, kteří pracují pro stát, no dělají by něco užitečného. Takhle. Jsou v podstatě dvě kategorie lidí, kteří pracují pro stát. Jedna kategorie lidí jsou ty, kteří stejně dělají něco užitečného, ale v podstatě musí pracovat pro stát proto, že stát zestátnil ten jejich obor. Takže třeba máte učitele, doktory a třeba hasiče a takovýhle prostě povolání, kteří hrozně často pracují pro stát, protože dáme přestávku, já mu odpovím a pak možná přestávku. Který strašně často pracují pro stát prostě proto, že nikde jinde tu svoji profesi vykonávat nemůžou nebo můžou jenom těžko a tak dále. Takže tyhle ty lidi by to dělali dál, akorát by to dělali prostě pro jako soukromý sektor. A potom jsou tady jako jiný typy lidí a to jsou jako politici a úředníci, který prostě vymýšlejí formuláře, který vyplníte na to, aby jste mohl dělat něco, co byste mohl dělat úplně dost dobře bez toho, no tak ty by o tu práci přišli, což je jedině dobře. Tak, dáme tu přestávku a pak se můžeme bavit dál. A máme ještě 3/4 hoďku a já se chci zeptat, to, co jste tady slyšeli v té první 3/4 hodině, pro koho to bylo nějaký nový třeba? Dobře.
A kdo s tím, jo, kdo s tím spíš souhlasí? OK. A kdo s tím spíš nesouhlasí? Tak tři čtvrtiny, čtvrtina. A teď by mě zajímalo, jestli tady někdo, kdo hodně ostře souhlasí nebo hodně ostře nesouhlasí. Tak ostrý souhlas. Jeden. A dva. A ostrý nesouhlas. Hodně. Super. Dobrá. To je dobrý. A teď bych se vás chtěl zeptat na jednu věc. Chceme dál setrvat u tohoto tématu. Přijde mi to jako docela i dobrý nápad, že tady tolik ostrýho nesouhlasu a i nějaký ostrý souhlas. A druhá možnost je, že bychom se podívali na téma jiný. Bylo to taky něco, o co mě vlastně vedení vaší školy požádalo. A to, že existují ještě nějaký úplně jiný vzdělávací modely, než ten, na který jste zvyklí, jako sedět tady ve třídách a učit se takhle ve škole. A že existují školy, kde to funguje úplně jinak a má to zajímavě dobrý výsledky. A já se chci zeptat, kdo spíš chce zůstat u té původní debaty, koho to nějak bavilo víc? Nikdo? A kdo spíš chce se podívat na nějaké jiné možnosti vzdělávání? Jo, OK, půlka. Jo, ještě. OK, dobře, takže tady, ano. No, to jste prošvěnul už dávno. Já jsem taky prošvěnul. Takže, jo, já, ano, je tady jeden dotaz k předešlému tématu a asi polovina lidí, která se chce dozvědět něco o systému vzdělávání a pak je tady druhá polovina, která se nepřihlásila k ničemu. Tak si chci zeptat, jestli ta druhá polovina, která se k ničemu nepřihlásila, mě moc to, že tady jste, protože tady musíte být, i když to nechcete, tak jestli je něco, co bych pro vás mohl udělat nebo vám říct, co by vám to trochu zpříjemnilo. A jestli není, tak se dostaneme k tomu vzdělávání. Je někdo z těch lidí, který to tady štve? Ne, dobře, já jsem se toho obával, sorry, je mi líto. Takže dáme jeden dotaz k předchozí hodině a potom se podíváme na ty systémy vzdělávání. Tak. No, jak by to fungovalo směrně, jakože by bylo pět jo. Měn v naší republice a každý by si platil. Jo, peníze jsou strašně zajímavá otázka. Problém státních peněz je v tom, že je má pod palcem Česká národní banka a může s nima dělat spoustu operací, kterým nám sice nesnižuje nominální hodnotu peněz, který držíme, ale snižuje jejich reálnou hodnotu. Konkrétně tím, že emituje další peníze, tak tím snižuje hodnotu všech peněz, které jsou v oběhu, což znamená, že tím reálně dochází k nevyžádanému přesunu bohatství od lidí, kteří musí držet peníze k jiným lidem, který určuje centrální banka, což by bylo OK, kdyby nikdo nenutil lidi používat tuhletu měnu, což se zdá, že teoreticky nenutí, ale bohužel nutí, protože stát například nutí všechny prodejce na území České republiky přijímat české koruny, což z toho dělá měnu, která musí je používat. Byť k tomu můžou přijímat ještě nějakou jinou měnu, tak české koruny přijímat musí. A druhá věc je, že stát v těch penězích vybírá daně, a to dokonce i daně ze zisků, které neproběhly v téhleté měně. Což znamená, že i když uděláte nějaký zisky, které nejsou v téhle měně, a tak z nich musíte odvést daně v této měně, čímž vám to nutí a tím, že Česká národní banka na ně má kontrolu, tak vlastně vaše bohatství finanční je pod kontrolou někoho jiného. Problém tohletoho je, že ty peníze nejsou krytý a kdyby tady nebylo tohleto donucení ze strany státu, abyste používali ty peníze, tak jsem přesvědčený, že časem by takováhle měna s těmahle vlastnostma absolutně neměla šanci proti měně, která by byla buď něčím krytá, třeba nějakýma drahýma kovama, a teď prosím vás nemyslím, že bychom si jako platili měšcema a stříbrnýma těma, ale že budeme měnu, která bude krytá zlatem nebo stříbrem. A což samozřejmě potom můžete používat i kreditky a všechno, ale máte to krytý prostě. A druhá možnost by byly třeba nějaký kryptoměny, které sice nejsou krytý drahým kovem, ale zase mají matematický důkaz, že nemůžou přibít. Jo?
Což znamená, že potom na území, kde by nebylo donucováno používání téhletý měny, což je potom samozřejmě využíváno k okrádání lidí, by si ty lidi vybrali takovou měnu, která by pro ně byla nejvýhodnější. Každý by mohl nabídnout nějakou svoji měnu, kterou prostě chce, buď krytou zlatem, nebo i tu kryptoměnu a podobně. Potom by se stalo typicky to, co všude, což znamená, že ty, který by nikdo nepoužíval, nebo by byly špatně navrzení, by prostě zanikly a přežilo by těch pár měn, který by dávaly smysl. Možná třeba jedna. Nemůžete predikovat ten trh, jo? Takže může se stát, že přežije jedna měna, která dává smysl, může se stát, že jich jako přežije několik a potom můžete mít prodejce, který je různě přijímají a nepřijímají. Samozřejmě každý prodejce vždycky se snaží přijímat, dělat co největší tržby, takže je hloupý, aby nepřijímal nějakou široce rozšířenou měnu. Takže i to vidíte třeba často v zahraničí, kde třeba často můžete platit tou měnou a dolarama. Byť je nikdo nenutí přijímat dolary, tak oni to dělají. A i dneska to vidíte v nějakých třeba e-shopech, že vám přijímají třeba kryptoměny, třeba ne Alza, obrovský e-shop, který přijímá, jako, ve kterém můžete zaplatit třeba bitcoinem a podobně. Jo. Takže prostě něco takového. Takže prostě by to byly dobrovolní peníze. Takže jestli to řekl, by se vybrali nějaké soukromé měny, že uměru by vlastnila firma a ta by poskytovala ty peníze? Soukromé měny existují už teď. To není něco, co by, jako by bylo. Ale ty měny jsou nějakým způsobem jako na něco navázaný. Takže on prostě, když bych začal teďkon vydávat prostě nějaký urza peníze, které budou krytý ničím, tak jako ano, já tu možnost mám, nikdo mi v tom vlastně nebrání a já si můžu vydávat svoje peníze, ale ono nikdo nebude chtít, protože to budou bezcenný papíry, že jo. A což znamená, že ta firma nebo kdokoliv může začít vydávat svoje peníze, ale musí to udělat tak, aby zaujal ty lidi, což znamená, že a takový projekty občas jsou, že prostě někdo vydá peníze krytý třeba drahým kovem, případně ty kryptoměny, že jo. Takže potom jakoby lidi by vydávali ty peníze, ale jako dělat projekt peněz, který nikdo nebude chtít, je k ničemu, takže takových moc nevznikne, nebo když vzniknou, tak hned zaniknou a přežijou ty jediný, který dávají smysl, kterých bude pravděpodobně pár, jako. Jo, říkali jsme jeden dotaz, ale přišli tady dva další během toho, jak to ještě dáme a... Ano. Se měl přeměnit do naší společnosti, jaká je dnes, jak by to jako vypadalo, jak by to prostě jako mělo být, protože si myslím, že ta společnost už je tam na to, kde něco novýchnutá, určité zákony a určité prostě standardy, že by to už nějakým způsobem ani nemohlo fungovat. Máte pravdu, že to není něco, co by šlo udělat ze dne na den, prostě není možný to vzít teď, jak to je a vzít to, co navrhuju a druhý den, hele, máme to, to nejde. To, co já taky navrhuju, není žádná prostě revoluce, nebo teď všechno zahodíme a zapálíme. To, co navrhuju, je dojít k tomu postupnými kroky, což znamená, že jako první krok by byl, že stát by se vzdal svých monopolních postavení, což znamená, že by umožnil konkurenci vznikat v těch odvětvích, který ten stát vlastně kontroluje. Což znamená, že když si to představíme například o školství, když si chcete založit školu, tak musíte o to zažádat, to jsme si tady říkali. Tak teď, že by to nebylo prostě. A tohle to kdyby bylo všude možné, nebo třeba, že by nebylo nucený, že by stát nenutil přijímat ty koruny, jo? Třeba jak jsme se tady bavili o těch penězích, tak prostě řešením není teď říct, česká koruna neplatí, prostě to je blbost, způsobí to absolutní chaos a ekonomický jako kolaps, což znamená, že to není to řešení, ale to řešení je zrušit zákon, který nutí obchodníky přijímat koruny, zrušit nějaký povinný účtování v korunách a zrušit výběr daní v korunách povinné. A prostě jde o postupný nahrazování těch věcí, které by šly postupnýma krůčkama a rozhodně si neumím představit smysluplný přerod od téhle hodně centralizované společnosti k té decentralizované, který by probíhal méně než třeba generaci, ale i ta generace je už extrémně moc. Si myslím, že to je jako na spíš víc generací, ale ta poenta je, že to je něco, co člověk musí začít dělat teď, aby to pak někdy bylo a už ta cesta k tomu je podle mě, jako přináší sebou zlepšení. Což znamená, že jako to není tak, že máme centralizovanou společnost nebo decentralizovanou, ale máme míru centralizace, která se někde pohybuje a já tvrdím prostě, jako pojďme od té centralizované se postupně dostávat k té decentralizované. Tam. No ale jak to jak k tomu koncepce dojít? Vy jste třeba říkal, že nemáte na ty demonstrace, ale skrz nějaké přednášky se jako abyste jak zrealizoval, to vaše myšlení nebo tak, tak to se, nebo prostě jít do politiky a řešit to tam, ne? Já určitě jednotlivci k tomu přispějeme, k tomu myšlenkování. No,
každý k tomu může přispět nějakým způsobem a není pravda, že se nic neděje. Kupříkladu vůbec třeba obrovský nástup kryptoměn je velkým krokem třeba v oblasti právě těch peněz. Že? Jít do politiky s tím, že jsem anarchista a jsem v politice, je podle mě nesmysl, ale třeba já se angažuji v iniciativě, která se jmenuje Svoboda učení, a Svoboda učení se snaží o právě liberalizaci v oblasti školství a i nějakým způsobem se snažíme třeba skrz pokusné ověřování zlegalizovat nějaké věci, které doteď legální nejsou. Čili si myslím, že je to postupná legalizace jednotlivostí a ne jeden velký jako prostě nařízení zhora. To, proč kritizuju celkově stát a to, jak funguje, je právě ta centralizace a to fungování zhora, který je podle mě zoufale neefektivní. A z důvodu, že mám tenhle ten názor, si ani nemyslím, že by pomohlo to, že já bych se dostal nahoru a udělal bych to dobře. Protože já na rozdíl od drtivé většiny lidí nevěřím tomu, že se vůbec někdo může dostat nahoru a začít to dělat dobře. Já si myslím, že vůbec ten princip, jak je to nastavený, je špatně. A myslím si, že ta změna musí přijít ze spoda po jednotlivostech a v jednotlivých jako oborech. A není možný, i kdybych teďkon se stal premiérem, že bych jako najednou jako přišel a udělal a ono by to bylo dobrý. Já si myslím, že nikdo takový není, kdo by prostě se stal premiérem, přišel a ono by to bylo najednou dobrý. Myslím si, že to jediné, co můžeme udělat, je jako uvědomovat si ve svém každodenním životě, že ta moc státu něco stojí a že všechny věci, které nám stát nabízí, nejsou jenom dobrý, ale že na ně platíme obrovskou cenu. Cenu té centralizace, cenu té neefektivity, cenu toho donucení, cenu nutnosti narvat všechny do jedné laťky, tak to je ta cena, kterou za to platíme a nevolat po řešení problému skrze státní cestu a legislativu. Tohle je, myslím, jako to řešení a ne to, že půjdu do politiky nebo na demonstraci a pak do politiky a pak se ze mě stane prostě Babiš 2, jako. To si myslím nefunguje. Ano? Myslíte si, že to ještě někde více neefektivní než jako v Česku? Určitě jo. Jako, já třeba v Rusku bych žít nechtěl, ale jako ani v Číně bych žít nechtěl. Ani ve Spojených státech bych žít nechtěl. Já nevím, mně se v Česku líbí, jako. Tohle, co říkám, není, jako pozor, tohle to, co říkám, není o tom, že bych říkal, tady v Čechách to máme jako blbě a v zahraničí to mají jako dobře. Ano, ale já si hlavně myslím, že to, o čem mluvím, není kritika našeho českého konkrétního státu. To je kritika obecně toho centrálního řízení. Já rozhodně neříkám, tady je to blbý a všude na světě to mají lepší, jako. Já si ani moc nemyslím, že všude na světě to mají lepší. Jako jasně, že v každé zemi jsou nějaké výhody, nějaké nevýhody a že prostě některé země jsou bohatší a když se podíváte do Německa, tak jsou tam mnohem bohatší lidi. Na druhou stranu určitá jejich mentalita a poslušnost zákonů mi třeba nevyhovuje, to mi hrozně vyhovuje tady v České republice, že si každý hodně jako hledí svýho. A vůbec prostě myslím si, že Česká republika je jako dobrý místo k žití. Akorát si nemyslím, že ten stát je dobrý způsob řízení, ale to, kdybych šel jako někam k nějakým sousedům, tak si tam jako nepomůžu. To není jako, že já si hlavně ani nemyslím, a je mi líto, pokud to z toho tak vyznělo, že se máme nějak jako blbě. Já si myslím, že se máme skvěle, že žijeme ve skvělé době, že my všichni, co tady jsme, patříme jako k nejbohatším procentům lidí na světě, můžeme si dovolit to, co si ve většině světa dovolit nemůžou. Máme tady teplou vodu, léky, prostě teplo, mejem se. Jako, máme se fakt dobře. A to, co kritizuju, je, že tady hodně procesů není na bázi dobrovolnosti, ale na bázi násilného donucení. Ale to neznamená, že bych za prvý nebyl spokojený celkově a za druhý, že bych jako nějak kritizoval Českou republiku. A kde to je na té bázi? Kde co? No kde to je a funguje na té bázi té dobrovolnosti? V různých, jako máte různý odvětví, ve kterých to funguje. Stát nikdy nefunguje na bázi dobrovolnosti, ale máte jednotlivý jeho odvětví, který někde na bázi dobrovolnosti fungují. Takže třeba, když se podíváte do Dánska, tak tam máte prakticky kompletně volnotržní hasiče třeba. Když se podíváte prostě
do nějakých indických měst, tak tam máte zase dobrovolný, často ta municipalita tam neřeší potom už skoro nic a řeší to tam jako i jako developři a tak podobně, takže to máte i kolikrát jako bezpečnostní služby a podobně, jako provozovaný na bázi dobrovolnosti. A prostě záleží jako jak kde a jak co, ale prostě stát, jako stát z principu není dobrovolný, stát je donucovací aparát a já si myslím, že čím méně toho donucovacího aparátu, tím líp. Ano? No, nechci být jako Babiš. Co máte proti Andrejovi? Já se jenom chci zeptat, vy jste jako, to je jenom tak orientačně, vy jste jako jeho fanda, nebo, prosím. Já jsem Bureš. Jo, vy jste Bureš. Ne, tak... Tak prostě, obecně, mi nepřijde... Co vám jako na něm vadí? Co? Tak, já ho taky nesnaším. Jako, vadí mi na něm hodně věcí, vadí mi na něm to, že vládne, to, ale vadí mi na něm to, jakým způsobem to dělá, vadí mi na něm způsoby, jakým třeba se snaží přeorganizovat si policii a justici k obrazu svému, vadí mi na něm to, že se snaží vést stát jako firmu. A to jsem ten poslední, kdo by kritizoval firmy. A ano? Já bych, jako takhle, mně by se třeba líbilo mít Babišovi jako peníze, jako být tak bohatý, to by bylo hezký, to bych určitě chtěl, ale co by se mi nelíbilo, a to ani za cenu toho bohatství, že bych to bohatství čerpal od lidí, kteří mi ho nechtějí dávat. On má spousta svého bohatství z dotací a ty dotace jsou vybrané od lidí, kteří mu je nechtěli dát. My tady žijeme vlastně v nějakém systému, kde se sice tváříme, že stát jako pomáhá chudým oproti bohatým, ale reálně se děje to, že tomu prakticky nejbohatšímu člověku tady jako všichni přispíváme do jeho impéria. Že? No já vůbec neříkám, že je blbej. Já si myslím, že to má chytře udělané, rozhodně si myslím, že je schopnej, rozhodně si myslím, že je všeho schopnej a rozhodně si nemyslím, že to je hloupej člověk. Akorát si myslím, že to není moc dobrý člověk a to, co mně by se nelíbilo, je pobírat peníze od státu a od lidí, kteří je nechtějí dát. Já třeba se živím tím, že nějakým způsobem třeba dělám nějakou vzdělávací činnost, píšu články, točím videa a podobně a s tím programem, který mám, bych mohl dosáhnout třeba na nějaký státní dotace a podporu v tom, ale já nic takového nechci prostě. Jsem si peníze od státu jako nikdy nebral, i když jsem na ně, jako i když mi stát řekl, že na ně mám nárok, tak jsem se je brát nechtěl. Takže prostě nechtěl bych mít ani tolik peněz, kolik má Babiš, kdyby byly z tohohle zdroje. Píšu knížky. No. Užijem se tím. Jsem byl dřív programátor, to bylo lepší, ale užijem se i tímhle. Co? Knížku? Anarchokapitalismus se jmenuje knížka. Knížka se jmenuje Anarchokapitalismus. Můžete se podívat na adresu kniha.urza.cz, tam si můžete i koupit. Tak. Ano. Já tady nemám čím to napsat. Ale hele, je to jednoduchý. Je to slovo kniha, potom následuje tečka, potom urza, urz, a to je moje jméno, a potom .cz, top level doména. Tak. Tak. A teďkon máme ještě 25 minut, za který, pokud už nejsou otázky, bychom se dostali k nějakému tomu vzdělávacímu. Víte, co je zajímavé, že nikdo nechtěl, to, ale všichni se furt chtějí ptát. Tak ještě poslední. Vy jste říkal, že jsme teda aktuálně dobře, jo? Myslím, že jo. Tak čím to je? Čím to je, že jsme tak dobře? Tím, že tu je ten stát a řídí to prostě a všechno... To fakt ne. Ne. Jste ještě říkal, že jste v životě nezažil peníze od státu, a teďka máte něco z rukou, co jste si šamotfa ušetřil? Zbyl mi to ošetřila manželka a ona je doktorka a za druhé já jsem státu zaplatil, zrovna třeba co se týče toho zdravotnictví, jako rozhodně zaplatím státu na zdravotním pojištění jako velký desítky tisíc ročně a ty rozhodně tam odsaď zatím nečerpám. A celkově, když se podívám, kolik jsem za svůj život vyplácnul státu, já nevím, nějaký miliony to určitě budou a nemyslím si, že jsem čerpal, jako, no,
možná nějakých 10 milionů se možná státu odved za život. A nemyslím si, že jsem 10 milionů vyčerpal, takže tolik k tomu. A vy jste se ještě na něco ptal? A to, jo, že proč se máme dobře? No máme se dobře díky kapitalismu, máme se dobře díky volnému trhu, máme se dobře díky dělbě práce, máme se dobře díky specializaci a díky tomu, že lidi si můžou vzájemně tak nějak poskytovat svoje služby. No. Teď mám otázku jednu ještě na všechny. Když budeme takhle pokračovat, tak se nedostaneme k tomu školství. Na druhou stranu, ty lidi, kteří se nehlásili, teď chtějí diskutovat, takže se zdá, že došlo ke změně názoru. Komu by vadilo, kdybychom pokračovali tímhle způsobem do konce hodiny? Nikomu to nevadí? OK, tak můžeme pokračovat takhle. Ale jestli to někomu vadí, tak to řekněte. Jako. A já řeknu o těch svobodných školách. Vadí, super, skvělý. OK, tak dobře, tak v tom případě se omlouvám, ale už dáme svobodné školy, protože kdybych vám dal to slovo, tak pak se zase objeví dotaz a také už to tady bylo asi 10krát. Tak, já bych se vás chtěl zeptat na jednu věc. Kdyby vás ve škole nenutili jako se učit třeba matematiku, nebo učit se češtinu, nebo psát, číst a takhle. Kdyby vás tohle to nenutili a nemuseli jste to dělat, myslíte, že byste to uměli? Ne. Dobře, kdo z vás si myslí, že by neuměl číst a psát, kdyby ho to ve škole nenaučili? Nenaučili, kdyby ho to ve škole nedonutili, aby to udělal. Kdo z vás si to myslí? Jedna? Takhle, já si to upřímně myslím, protože člověk musí dělat, nebo musí mít nějakou motivaci pro to udělat. A jako samozřejmě něco jiného, když chci pro sebe něco dělat sama od sebe, nebo když mi tu motivaci někdo dá. A já třeba, Prosím, kdo si teda myslí ruku nahoru, že by se nenaučil číst a psát, kdyby ho k tomu ve škole nedonutili? 2, 3. Kdyby se to nemuseli dělat, kdyby se tady neměli ty předměty, kdyby vás nikdo nehodnotil, kdyby se na to nemohli dostat 5, kdybyste tady mohli celou dobu hrát na kompu, kdybyste tady ve třídě dostali počítače a mohli si tam celou dobu hrát hry, nikdo by vás za to nepostihoval. Ne. Ano. No, to je dobrá. Ne. Ona je to, prosím, já vůbec, hele, fakt. Ona je to dobrá poznámka, protože se k tomu za chvilku dostaneme, ale kdo si myslí, že by se tady něco naučil, kdyby nemusel, nebylo a nikdo k tomu nenutil? OK, tak půlka. A druhá půlka, kdo si myslí, že ne? Tak kdo by se tu nic nenaučil, kdyby k tomu nebyl donucený? Kdyby jste si tady mohli třeba hrát na kompu celou dobu a nikdo by po vás nic nechtěl? Takže všichni si myslí, že se něco naučili. Nice. Což je i docela pravda, protože, a to je to, co jsem vám chtěl říct o těch zajímavých školách, že existují takzvané svobodné školy a není to nějaká novinka, ta nejstarší už existuje 100 let a po světě jsou jich desítky a to jsou školy, ve kterých za prvý nemáte jako vyučovací hodiny, na kterých byste museli být, nemáte tam ani rozdělení do tříd, nemáte tam učitele, který by po vás cokoliv chtěli a jakkoliv vás za to hodnotili, a máte tam prostě jenom nějaký prostředí, jako je bohatý prostředí venku, nějaký prostředí vevnitř, máte tam jako kompy, dílny a takhle. A učitele, který jenom občas, jakože vypisují prostě kurzy třeba, že k němu můžete chodit, ale nemusíte prostě. A ani vás za to nehodnotí a když tam nechodíte, tak vám nenapíše absence a nic prostě. A tyhle ty školy mají tu zajímavou vlastnost, že z nich za prvé nechodí analfabeti, a to jako vůbec prostě, za druhé absolventi, kteří je opustí, tak mají vyšší než průměrný platy v jejich zemích, za třetí mají větší šanci přijetí na vysokou školu a za další dokonce i nějaký lehce měřitelný životní, řekněme, aspekty štěstí, jako třeba míru rozvodovosti nebo sebevražd, jako sebevražd a podobně, mají nižší. To je hezký, že se to dalo sledovat, protože ty školy už jsou strašně starý, jakože ta nejstarší je 1921,
A pak další taková velká přišla 1968 a rozšířila se do jako ten její model do mnoha škol po světě. Když se tam hlásíte, tak... No, ale tak to jsou jedinci, kteří asi v tom vidí nějaké jako to do školy, kdyby se to zavedlo všem, tak nevím, jak to... Tak jako, za prvý, já jsem rozhodně ten poslední, kdo by chtěl něco zavádět všem, a za druhý, není to stejně tak úplně, jak si myslíte s těma jedincema, který v tom vidí nějaký klady, protože tyhle ty školy dokonce, to nejsou školy, do kterých dáte jako ty šprty, který se to jdou stejně učit, ale dokonce se často děje to, že děti, kteří se v normálních školách považují za takový ty nezvladatelný, za takový ty sígry, za takový ty prostě úplně, že se s nima nedá nic dělat, tak jejich rodiče často vezmou a dají do téhle školy, kde to dítě začne normálně fungovat a začne tam fungovat dobře. A je hrozně zajímavý, proč to tak je, protože já třeba, když jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal, to je divný, tohle jako nebude fungovat. A existuje psycholog Peter Gray, toho si můžete najít, a ten vlastně, jeho životní dílo je v podstatě studium podobných škol a vůbec jako lidského vzdělávání a toho, jak funguje. A on na té škole pozoroval právě ty studenty a došel k tomu, že když máte školu jako je tahle, a tím nemyslím tuhle konkrétní, já nechci nějak hejtit, ale jako ten typ prostě škol, kde vás jako donutějí si sednout a učit se teď číst, teď psát, teď tu matematiku a podobně, tak to pro vás začne být něco, co vás štve a k čemu si sami nikdy nesednete. A je pravda, tam ta poznámka, že ještě v první třídě, ještě úplně na začátku, je to ještě baví pár měsíců. A potom, čím díle do toho nutějí, tím více to bavit přestane. A tyhle ty školy, kde je k tomu nikdy nenutějí, vlastně experimentálně ukazujou, že to ty lidi nemusí začít nikdy nudit a že to není tak, že jsou nějaký ty věci, které jsou zábava, jako třeba, že chodíte na kroužek, že hrajete šachy, že hrajete fotbal nebo něco, co děláte po škole ve volném čase. A oproti tomu ta matematika a ten zeměpis a ten dějepis, což je jako ta nuda. Ono to prostě není takhle rozdělený. Ono je to rozdělený tak, že to, k čemu vás někdo nutí, se vám časem zprotiví a to, co děláte sami, protože si to vyberete, vás se vám nesprotiví. A když se vám to začne zprotivovat, tak to přestanete dělat a pak se k tomu zase můžete vrátit. A ono se vlastně potom ukazuje, že na podobných školách to funguje tak, že ten student nerozlišuje mezi tím, jestli si jde ven hrát, jestli jde hrát fotbal, anebo jestli jde hrát Minecraft, anebo jestli se učí číst a psát. Pro něj to není jako povinnosti a zábava. Pro něj to je všechno zábava a skvělý na tom je, že ono se potom ukazuje, že člověk, když se potom jde učit číst, protože fakt chce umět číst, protože ono jako žít v dnešním světě bez toho, abyste uměli číst, by byl asi hell a asi byste se to stejně naučili, i kdybyste nechtěli, tak prostě ten člověk se nakonec k tomu namotivuje sám a začne to dělat v tu chvíli, kdy jemu to začne dávat smysl. Což má potom sice tu, jako ten důsledek, že ne všichni se to učí přesně v tom samém věku. Ono ostatně říkáme jako lidi jsou různí, musíme je vzdělávat jako individuálně a podobně, ale potom řekneme, no ale všichni v 6 letech se naučí číst a psát a v 7 letech se naučí tohle a v 8 tohle. Tak v těchto školách se to učí v jiném pořadí, jako jak kdo, někdo se naučí psát a číst ve 4, někdo se to naučí v 8, někdo v 6. A nakonec se to naučí a výsledek toho, co se naučí, tak toho není míň, než se naučíte v této klasické škole. Což mi připadá hrozně zajímavý a tam byl dotaz. Ne, jenom, že jste říkal, že to člověk dělá dobrovolně, tak se to zprotiví, ale střední škola je taky dobrovolné, ale on řekl, že mám ve třídě tolik lidí, kteří už doma mají v kůži, jo? A zprotiví se to třeba. No, no jasně. Já jsem to říkal tak, že pak jsem za tou větou hned, já jsem řekl, když se to dělá dovolené, tak se to nesprotiví. A pak jsem řekl, a když se mu to zprotiví, tak s tím může na chvíli přestat na té škole, že jo, a pak se k tomu zase vrátit. No, jakože prostě... No, takže to bylo to, to jsem řekl tu hned další větu, protože vlastně máte pravdu, já jsem řekl, že se to nikdy nesprotiví, pak mi došlo, že se to zprotit může, a proto jsem pokračoval tím, no, a tak v takovém případě si o to dá pauzu. Ano. Ano. A teprve znamená od té základní školy, tak se učíme samozřejmě počítat, psát, číst. Ano. A matika nám dána vlastně pro nějakou tu protologické myšlení, že jo. Třeba taky nám dá matiku. Ale dělám to proto, abych nějak
chápala ty věci mm-hmm. a porozuměla tomu. Ano. A když třeba chci dělat basketbal, tak mám nějaké tréninky. Ano. A musím prostě dodržovat třeba já. Jo, to platí. A třeba rostu v sobě, zdokonalím se. Ano. A nemusím to přece dělat jenom kvůli toho, že to chci dělat, ale taky třeba si můžu nalajnovat nějaký trénink. Já neříkám, že každý ten pohyb, který uděláte na tréninku, děláte, protože ho děláte ráda, ale protože chcete, protože v něm vidíte nějaký smysl. Byť třeba zrovna v tu chvíli zažíváte bolest, ale víte, že to bude mít nějaký smysl. Mimochodem, jenom tak úplně mě napadlo, jak jste řekla, nemám ráda matiku, a pak jste řekla tu skvělou věc o tom logickém myšlení. A vidíte tam tu spojitost. Já osobně jako vůbec vás neznám, nikdy jsem vás matiku neučil, ale matiku jsem učil a vystudoval a myslím si, že když někdo řekne větu, matiku se učím kvůli logickému myšlení, tak následující věta nemám ráda matiku, v podstatě znamená, nemám ráda ten způsob matematiky a to, co je nám na střední škole prezentováno jako matematika, protože třeba já o sobě můžu říct, že miluju matematiku, ale pochopil jsem to až na vejšce, protože to, co jsme se učili na střední škole, mě nebavilo moc. A bylo to docela nuda. A jenom to mě jenom tak napadlo k tomu, co jste řekla, že a přijde mi hrozně zajímavý, že vidíte tu spojitost mezi jako logikou a matematikou, což ze mě jenom promluvil matematikář a je to trošku off topic, tak se omlouvám. Protože třeba nejde, ale já se pracuju na tom, snažím se to pochopit a to, jak na tom pracuju, protože já musím, mám nějakou povinnost, takže třeba někam posunu. A nepracuje, jako zase nevím, ale nepracujete na tom, vy jste říkala, protože vidíte, že vám to něco dává, nekousnete se spíš, protože máte pocit, že vám to něco přinese? No? Mm-hmm. No vidíte, tak to je skvělý, ale to je přesně vaše vnitřní motivace a to není o tom, že nad váma někdo stojí primárně s bičem, ale je to vaše vnitřní motivace dělat ty věci. Ostatně u toho tréninku, o kterém jste mluvila, to máte podobný, že jo? Vy jste říkala, že chodíte na nějaký volejbal a že taky tam chodíte na tréninky a třeba něco a tak taky víte, že to má smysl, že jo? Takže tam jde o tu vnitřní motivaci. Možná jsem se nevyjádřil úplně jasně, když jsem říkal, že něco děláte dobrovolně, tak jsem tím nemyslel, že musíte milovat každou vteřinu z toho procesu, ale to, že v ní musíte vidět smysl a chtít to dělat v rámci toho smyslu, který v tom vidíte. Což znamená, že třeba mě tady baví s váma mluvit, ale taky mě nebaví sedět 4 hodiny v autě, když jsem jedu z Prahy. Ale v součtu je to jako dobrý. Tak, můžete další dotazy, jestli někdo máte. Tam totiž byl dotaz, jsem myslel, ale nevím kde. Ano. Říkal jste, že máte rád matiku. Ano, miluju. A co říkáte na našeho matikáře? Vy jste tady s ním mluvila... Já neznám vašeho matikáře. Co? Vy jste s ním mluvil tak 40 minut tady. 40 minut jsem mluvil s vašem matikářem? To si nepamatuju. Já si to nepamatuju. Nebo myslíte toho pána, co seděl tady v té diskuzi, když jsem tady diskutoval s minulou... Jo, tohle pána, jo, no, jo, tak s tím jsme se napřed zanesouhlasili v diskuzi, to bylo dobrý. A bylo to dobrý, že to byla fajn argumentace, celkem dává smysl, že to byl matikář. A potom jsme tady ještě zajímavě diskutovali u katedry, to bylo super. Pokračovali jsme v té diskuzi z té hodiny o zdravotním pojištění a volnotržní společnosti a tak. A potom jsme vedli mnohem... Ono se potom ukázalo, že jsme si úplně nerozuměli, když jsme se tady bavili přes tu třídu a potom jsme vedli jako mnohem klidnější diskuzi ve dvou. Tak. Má někdo ještě nějaký dotaz nebo cokoliv? Jestli ne, tak to můžeme i zabalit, jestli chcete. Ano. K té dobrovolnosti střední školy, jako sice jste uzavřeli nějaký kontrakt, že tady budete chodit 4 roky, ale představte si, kdyby vám ta škola vás fakt škvala, jaké máte možnosti s ním dělat? Žádný. V případě, co by to obnášelo? A z toho, aby to skutečně na to si to tady prostě neusedět ten předem. Určitě třeba toho, že jsou vyzrašení, kdy se nenajdu práci, smazujete a tak. Tak jako třeba osobně by mě bavilo chodit na hodiny, které matika čeština, na které mě vůbec nebaví chodit, ale bych chodila předměty, které mě baví. A tím pádem bych vydělala i ta střední škola. Což je třeba skvělá připomínka mimochodem. Ono, tohle je to, že vlastně je tady školský systém,
který od všech lidí vybere na daních peníze, aby se potom poskytoval povinný balíček toho, že abyste chodil na předměty, který vás baví, musíte chodit i na předměty, který vás nebaví, jinak tady nemůžete sedět, což je divný. Ono, vy byste si mohl zaplatit soukromně ty předměty, který vás baví, ale ty peníze už sežralo to státní školství. Jo, vaše rodiče už zaplatili na daních, nebo vy, nevím, to, co jde tady do té školy, třeba nebo do všech škol, a ve výsledku si potom platíte i věci, které nechcete, že jo. Tak jo, tak jestli není poslední, je ještě nějaký dotaz, nebo není dotaz? Není dotaz, fajn. V tom případě vám moc děkuju za pozornost, zejména těm, co sem přišli, aniž museli. Tak se mějte krásně.